Dobře, a řekni mi, Edi, co je napsané třeba tady. Co je napsané? Ano, a co je napsané tady? To mi Elinka přečte. Tady teď u toho T. Tady u toho T. Tady přečti. Teď to. T, U, L, I, P, A, N, tulipán. Ano. A teď Elinka přečte tady teď to. Co má babi? Přikryté a Elinka to přečte. Tady. P, A, P, O, U, Č, P, K, papoušek.